Tak, ale zase sedoci udělali z toho roštry. To jsou možná ty, co zbyli. Ale jo, když se vezmete obchodovat daleko a s ničím, to je strašný, ne? Mně stačí, když se na tím někdo zarazí a řekne, to není možný. Teď nejdeme přednášet tady. Přijďte příští středu, nebo ty některou se bude to tady ještě tři střely, jo? Ano, určitě. Pana Antonína Špáta a jeho výstavu černobílých fotografií, tak jak je tady zvykem. A víte sami moc dobře, že já moc dlouho nemluvím, tak já předám hned slovo panu fotografovi, panu Špátovi. Takže pane Špáte, to vaše. Dobrý večer, já jsem opravdu strašně rád, že mě tohle prostředí bylo dopřáno. Protože za tu chvilku, co jsem tady, tak cítím, že ty fotografie se dostaly nějak, že jsou víc doma, než když je vidím u nás vyset v té komoře. Já jsem, tedy ne v komoře, ale tak vůbec, jenom že doma. Temný. No, to je kouzelný a ještě vám můžu říct, že mě velice potěšilo to, že tuhle myšlenku, ještě než jsem ji řekl já tady, tak mi řekl můj syn, který tady je s námi. Díky. A taky se věnuje trochu fotografii. Já jsem tady vybral pár snímků, mezi ní, kterými jsou snímky, řekl bych, dost zlobivý. A tu zlobivost mám ne od paní doktorky Matějů tady, která mě takhle označila, ale zřejmě to napřed byly ty zlobivé fotografie a pak ten úsudek nějaký jemný od paní doktorky, s kterou jsem se seznámil na Praze fotografický v prvním ročníku a bylo to krásné, tuším, že je to 16 roku nebo jestli se nemýlím. 16 let krásný, ať už jsme se setkávali na radnici nebo v křížové chodbě na Jungmannově náměstí. Já bych ještě chtěl k těm fotografiím dodat, že některé mají název a řekl bych, že ho nepotřebovali ani. Některé fotografie ovšem bych řekl zase z názvu, že bych neviděl, že každý, ne každému, ale že budou většině jaksi diváku srozumitelný. A ať si každý najde v těch fotografiích, co v nich vidí, budu rád, když většině se to bude líbit. Já bych radši fotografoval, než mluvil rád. Tak děkujeme. Ale něco vám ještě řekne paní doktorka Matějová. No já tak já vysvětlím tu zlobivost. Ano. Já jsem asi před 10 nebo 15 lety, a už nevím, že opravdu mám pocit, že s panem Špátem už se znám odjakživa a že vlastně
patří už tak nějak trošku k mojemu životu, takže asi před těmi 10 lety jsem o něm psala a napsala jsem, že má v sobě takového čertíka jízlivosti. A ono je to trošku dvojsečný, protože on no, se neví, jestli je to tak jako správně být trochu jízlivej, anebo jestli je to třeba nemůže nikoho urazit. Takže lepší je, jak to bylo nazvané, že to je ta zlobivost. Je to trošku tak jako zlobí, ale já hlavně, co si na něm vážím, je to, že vlastně fotograf v pravém slova smyslu, on chodí a to, co vidí, opravdu stojí za to a dovede to zaznamenat. On třeba, když říká, ať zase použiju já citát, že je z Kupíková, z malý jeho český vesničky, tak kdykoliv přijede do Prahy, tak tam vidí to, co prostě my tady nevidíme. A to mě hrozně udivuje na celém tom jeho přístupu k životu. Protože některé z těch fotografií právě té soutěže Praha fotografická se staly i takovým, dalo by se říct, emblémem. Myslím, že je to tady jedna z těch posledních, ta poslední úplně, která byla na pozvánce, potom ta tu zrovna není, ale byla to taková ta dívka s čepicemi právě na jeho oblíbeném staroměstském náměstí, která opravdu v té době, kdy to bylo, byl to tuším konec 90. let, byla takovým symbolem pro všechny, kdo jsme tady žili, a on bylo to první, co to viděl. Že to viděl a dovedl to zachytit tak, že to bylo neobvykle zachycený a přitom tak trošku zlobivě. No, tak trošku zlobivě, tak trošku nám řekl, tak podívejte se vy Pražáci, co vy jste si tady z toho města udělali. A ono je pravda, že někdy, když člověk tou historickou zónou jde, tak tenhle ten pocit má, že možná jsme dopustili až moc, aby tady ten průmysl a to všechno ovlivnilo podobu toho města. Takže to pan Špáčecko umí vidět, ale nevidí to jenom v Praze, aby jsme si nemysleli, vidí to vlastně na všech svých fotografiích, i ty, který pořizuje doma v jižních Čechách. Jeho práce nezachycují věci nepodstatné. Tohle to vypadá jako, že to je žert, ale vlastně je to svědectví doby a ty fotky, které pořizuje, mají historickou hodnotu a jsou v mnoha sbírkách, včetně třeba Moravské galerie, protože opravdu dokazují to, jak se v určité době žilo a myslím, že už poměrně dlouho se mu to daří to zachycovat. Takže já bych mu za nás všechny popřála, aby se mu to opravdu dařilo ještě dlouhou dobu, aby jeho fotografie pořád nás, každého, kdo se na ně podívá, tak trošku dloubly a aby si uvědomil, že i on je zodpovědný za to, co pan Špát má před objektivem a že je třeba, aby se s tím třeba něco dělalo, anebo v případě třeba krajiny, aby jsme si s tím jenom kochali, protože ani to nevíme, jestli ještě bude za nějakou dobu. Třeba taky potom budeme nostalgicky vzpomínat jako na ty zapadlé uličky v Praze. Takže přeju vám, aby se vám to líbilo a panu Špátovi, aby mu to fotilo. Jenom velice krátce a zastupuju ty, kteří nás sem pozvali a ti, kteří umožnili, abychom tady mohli každou středu být, kteří umožnili také, aby ty fotografie tady mohly bydlet. Všechno to budu tlumočit. I o tom, že se jim tady líbí těm fotografiím, podle vás, mě tak, já si to myslím taky, i o té zlobivosti, to všechno povykládám, až se objeví příští středu pravděpodobně. Ta myšlenka, která na začátku byla mě velice blízká, protože já mám nejraději nejen fotografie, ale i obrazy, když je potkám. Protože ty výstavní síně některé jsou, vypadají trošku jako cela předběžného zadržení. Ty fotografie tam, ty obrazy jsou tam, přicházejí lidé, teď je nějak jako perlustrují, pak zase odejdou na zem, na večer se to zamkne a co si tady mají počít? Tady budou bydlet ty fotky. Tady budou celý měsíc bydlet, protože přijdou zase ve středu další jiní lidé a setkají se a ty fotografie s námi budou mluvit a budou zlobit a budete prostě krásně. Takže já za to moc děkuju. A vždycky se nakonec říkají Dagmar nebo Ivan, podle toho, kdo tady je, že se máte podepsat do knihy, protože víno je proti podpisu a že výstava zahájí. Volná morálka, vidíte to? My jsme podepsali. Není to dobrý, já jsem už kontroloval, je tam hodně podpisů. Je to dobrý. Všichni, to je výstava zahájená.